Chytrý je dneska vlastně už skoro všechno. Telefony, květináče, vysávače, vlastně úplně celý domácnosti. My jsme teďka v takovém koutku, v takové simulaci chytrý domácnosti, skoro celý od Siemensu, jak tak koukám. A my se dneska společně s Jakubem konkrétně koukneme na chytrý pračky a sušičky. V čem všem jsou dneska ty pračky chytrý? Vleda s čem? V první řadě určitě řeknu, že všechny pračky v té nejvyšší kategorii, tak jako tady, kde koukáme na sérii IQ 700, tak jsou vybavený takzvanou aplikací Home Connect. Aplikace Home Connect není jenom dálkovým ovládáním pro ty spotřebiče, kdy si samozřejmě jednoduše můžu navolit ten program, který mám tady, ale což většinou udělám rovnou na pračce, když tam musím vložit i to prádlo jako takový. Jde o to, že ta aplikace mě může na začátku pomoct, poradit mi tím přehršelým množstvím programů a příjemných funkcí, který tady je, kdy si v podstatě jenom na aplikaci naklikám, co vkládám do toho bubnu, do té pračky, za typ textilie, jestli pospíchám nebo ne. A aplikace na mě pak v podstatě vyplivne specifický program se specifickou funkcí tak, abych vybral co nejlépe. Zároveň ona dokáže pracovat i vysloveně v automatickém módu, protože dneska pračka si dokáže to prádlo zvážit, nadávkovat adekvátní množství vody a tady navíc ještě využívá, když tě poprosím vytáhneš takový šuplíček, tak to je systém iDOS, kdy ta pračka dokáže sama dávkovat tekutý vlastně prací prášek. Je to vlastně tahle ta část, kde je schovaný čerpadílko, který vysloveně dokáže na mililitr přesně dávkovat prací tekutý prášek. Jsou tady dvě šachtičky, jedna je určena pro hlavní nějaký praní, nejčastější, druhá šachtička je buď pro další prášek, který můžu používat, nebo aviváž. A samozřejmě je tady i šachtička, kde můžu pak používat klasický sypký prášek. To jsem chtěl zeptat, takže ani o ten nepřijdeš, takže to je systém iDOS, který dokáže nadávkovat sám prášek. A kolik tak praní zvládneš takhle nadávkovat, když tam naliju prostě, nebo za prvý, kolik tam můžu nalejt té tekutiny? A za druhý, nakolik praní to vydrží? Dobrá otázka. Ta hlavní šachta má zhruba nějaký 1 litr, 1,3 litru. U nás to dělá zhruba nějakých 20 cyklů, 20 praní, co možná taky i zmíním. On je hodně důležitý, kolik ten daný výrobce toho daného prášku chce toho prášku, aby si dávkoval. Což je taky možná zajímavá záležitost, protože naše pračky dokážou ten prášek sami nedávkovat, ale potřebují od tebe vědět, kolik toho prášku dávkovat. Troufneš si říct, kolik zákazníků vůbec dneska nastavuje? Nikdo, že jo? Tak je jeden z deseti? Tak dělá to 20% zákazníků, ale víme, že fakt jako 80% lidí tohle to nikdy neudělá. A už zbytečně teď předávkovávají tu dávku toho prádla práškem. Tady vlastně ten systém to dokáže dávkovat přesně. A navíc, aby jsme zákazníkům zase trošku pomohli, tak dneska připravujeme takzvaný scan detergent, kdy vezmeš právě aplikaci, přiložíš ji na tvůj tekutý prací prášek, na tvůj kód a on dokáže vysloveně nastavit to právě správné dávkování. To je super. U nás to udělalo lahev a půl tekutýho prášku, co jsme ušetřili jenom tím, že správně dávkovala pračka na správné množství prádla. Takže určitě zajímavá záležitost v rámci chytrýho spotřebiče, kdy navíc pokud mi pračka vypere, dokáže mi vlastně tyhle ty údaje poslat o super. Vyprání do sušičky a tím pádem pak i v sušičce můžu si nastavit adekvátní program podle toho, co prala, na jaké otáčky, při jaké teplotě. Samozřejmě mi to pošle. Všechno to vidíš teda v té aplikaci. Všechno vidíš v aplikaci, přesně tak. Případně můžu si nechat poslat nějakou notifikaci nebo si rozblikat nějaké světlo, což je perfektní pro zákazníky, kteří třeba jsou nedoslýchaví, neslyší, že jim prostě rozbliká světýlko. Zákazníci nebo naopak, kteří jsou třeba nevědomí, tak zároveň můžou díky aplikaci vlastně nastavit celý ten program a vlastně nemusí vůbec nic řešit na panelu jako takovém, ale udělají prostě jednoduše na dálku. A nesmím zapomenout, Home Connect jako takový je velice zajímavý pro zákazníky, kteří řeší sporu elektrické energie, protože má možnost využívat nějaký odložený start. Tady je to primárně o nějakém sepínání, ať už fotovoltaika, nebo třeba nízká sazba někdy nad ránem, kdy zase nemusím přemýšlet o nějakých časech, ale ta pračka spustí sama. Přibývají třeba specifické programy. Dneska naše pračky mají širokou škálu programů, které jsou specifický podle typu skvrn. Jinak pere krev, jinak pere pot, jinak trávu, červené víno a podobně. Jsou jinak dlouhé ty jednotlivé cykly, používá se jiná teplota. A zase ten spotřebič, případně aplikace ti dokáže doporučit říct, co máš udělat. Tady možná ještě zmíním, hodně často zákazníci kolikrát volí jenom jeden nebo dva programy, jeden rychlý, jeden pomalý, přestože vybírají vždycky ten nejúspornější spotřebič. Je dobré zmínit, že velice často ty energetické štítky vycházejí z těch ekonomických programů, co znamená jako 40 nebo 60. 4 hodiny, že jo? Takže tím pádem kolikrát přesně tak, ten čas je delší, přitom ten výsledek je mnohem lepší. Zákazníci ne vždycky úplně důvěří tomu spotřebiči, že 4 hodiny budou lepší než za hodinu, ale je to kvůli tomu, že ta pračka má čas na vyhodnocování kvality vody, zakalení a to nejdražší potom, co u té pračky většinou je nahřívání té vody na tu třeba vyšší teplotu, což právě zákazník zaplatí tím, že pospíchal a nechtěl počkat 3
hodiny, takže využil svou úsporu. Proč ne? Mám takovou otázku z praxe, vždycky začnu prát a pak za 15 minut zjistím, že se mi ještě někde povaluje mikina. Zajímá mě, jestli je tady možnost během toho praní tu pračku si otevřít a dohodit tam tu mikinu třeba. Jo, je. Častý problém, znám to taky. Program Reload nebo funkce Reload je to o tom, že můžu zapauzovat do určitý doby. Vždycky je to o tom, aby nebyla překloněna maximální hladina, nevytekla na tebe a nebyla tam třeba nějaká vyšší teplota. Ale pračka ti vždycky signalizuje, že ještě můžeš otevřít a vložit to do toho. Samozřejmě nepůjde to třeba u těch hodně krátkých programů, ale tam, kde to pojede třeba půl hodiny, to problém určitě není. Možná ještě, co by tě mohlo i zajímat, program Smart Finish. Program Smart Finish slouží pro ty, kteří nemají rádi úplně žehlení, protože tenhle ten program dokáže pomoct s rozžehlením košil a vyhlazením právě těch záhybů. Je taková studená mlha, která dokáže ať už pět košil nebo třeba jedno nějaké sáčko opravdu upravit tak, že to v podstatě jenom vyvěsíš na ramínku někde venku nebo doma a opravdu už žehličku nemusíš brát do ruky. Zároveň možná, co tady ještě pak je zajímavý, tak ať už je to třeba program Outdoor pro i zároveň impregnaci oblečení, kdy se pak přidává ten impregnační prostředek v další fázi, až potřeba specifický program, jako je Mini Load, kdy máš možnost vyprat opravdu i třeba menší kusy oblečení nebo malý množství oblečení. To znamená nejenom velkou kapacitu po víkendu, ale opravdu třeba jeden kus nových džínů, který si spořídil, takže při nižší teplotě. Většinou jsme se bavili o té pračce, o jejich chytrých funkcích, má něco i ta sušička navíc třeba. Výhoda v rámci aplikace je, že mi dokáže upozornit, že mám čistit nějaký filtr, že je potřeba zároveň provádět i nějaká údržba, případně v rámci dlouhodobého fungování s tím spotřebičem, taký proplachovací mod. Tak jako se mi samozřejmě přihlásí i pračka, která jednou za čas potřebuje vyčistit tím, že pereme často při nižších teplotách. Úplně stejně tomu je u sušičky, která potřebuje právě pravidelně čistit filtry. To, co je u nás ještě unikátní v rámci našich sušiček, je takzvaný systém self-cleaning condenser. A to je kondenzátor v té spodní části, který se sám až 4x během toho sušení propláchne. A co možná ještě zajímavé, ta nádržka jako taková je možné ji připojit na odtokovou sadu a pak vlastně ani tohleto já nemusím vylívat. Jediné, co potom na mě zbyde, je čištění opravdu pravidelně těch filtrů a to je celá údržba dneska našich sušiček. Často i zákazníci řeší, kam spotřebič umístí, protože ne každý má takový komfort, aby mohl ty spotřebiče dát vedle sebe. To je pravda, často se na sebe dát. Často se umístí přesně tak na sebe. Tam je pak možný to ještě dovybavit třeba spojovací sadou, aby... Asi to nemůžeš jen tak postavit na sebe, co? No ono to postavíš, ono to na tom bude stát, ale hrozí to, že to můžou děti třeba na sebe strhnout. Ta sušička je relativně lehká, má plastové nožičky a klidně tady z té hrany sjede, proto je spojovací sada, která to zafixuje. Za mě je pak praktická spojovací sada, kde si vytáhneš taky šuplíček, kam se dáš. Je třeba koš s prádlem, aby si to nemusel držet břichem a přitom, že to prádlo. No a pak můžu i otočit dvířka u sušičky, abych je otvíral obě dvě na stejnou stranu, což taky nebývá vždycky úplně pravidlem. Tady je to logické, tak aby si to mohl krásně hezky přihodit na jednu stranu, ale ve chvíli to dám na sebe, tak samozřejmě to překáží. No a abych úplně nezapomněl poslední věc, naše pračky jsou vybavené systémem AquaStop, což je elektromagnetický ventil, který má tu obrovskou výhodu, že dokáže zabezpečit veškerý úniky vody, takže pokud by se stalo, že někde začíná utíkat vody v rámci tého systému pračky, tak uzavře ten ventil a nic dalšího se nestane. Protože ono jde o to, že pokud by samozřejmě tohle se nestalo, BSA uhradí veškeré škody způsobené tuhle vyteklou vodou, takže nejenom pokud vyplavíš sebe, ale i své sousedy pod sebou, tak seš alespoň tímhletím po celou dobu životnosti spotřebiče ochráněn, takže nemusíš na to myslet. Každopádně je důležité, aby ten spotřebič byl pod proudem, aby vlastně ten ventil mohl fungovat a čidla pracovat. Já ti moc děkuju za vyčerpávající informace. Pokud nemáš ty, co mu to dodat, asi tak ne. Já asi taky ne. Díky. Díky, že jste koukali a napište do komentářů, jak chytrá je vaše pračka.